Nedej to žár, to si pičus. Tak někoho zabij aspoň ty kokota. Ale ti bys někdo? Jako slyšel jsem tak 10 lidí. Jako 4 lidi vidím minimálně. Jo. Mají 52 týpci. A reboot! Pičo, kámo! Nok, potřebuji pomoc, ale. Jo. Pomoc, on je puše. Potřebuji dodělat toho na klíha. Najistí. Mrej, ten tady charge jak idiot, pode mnou. Chci ho tam, no. Přezad, krak. Jaké jsem otvíral berny. Jenom jsem týral včera, bro, a nespamuj, dík. To prostě edit, ne, kámo. Píčo, co to je za bloom? Tvoje brunetka, kurva, chudák. No tam ani nesihnu dojít zase, jak jsou slabý. Prostě. Kámo, můžeme fightit někoho, kámo. To je vole. Video na to. Na brain fuel a budu tam. Byl tam nejlepší CZSK hráč, říkat, jak díky tomu chválnul eventy. Aha, nemám bounce pady. Knock. Jak jsi na tom? Nice. Máš tady skará u mě. Ty až kozena, ty píšo, co jsem jí dal. Abych mu dal držky spadovat sákou. To je borec, si fakt. Nemůžu ho naleznout, a cíl nalezem. Nenema, nenema. Nenema, nenema. Sto? Doufám, že skapeš teďka. Píčo, proč stavíš, kámo? No, on prostě needitne na mě, kámo. Healu se. Znova krechlej. Ten jeden je krechlej. Co? Jde tam druhej? Jo, jo, si jde. Kurva ho minul. 120 dostal. Ne! Dar. Jež kurva! Vrcáne! Takže mě pokuje. A retro! Hej, někdo mě mám ujebal hlavu, ale nevím skurma. Tady je hodně lidí, jo, teďka. Jo, já vidím. Já jsem teprve u benzínky, jo, tak hlavně jim neskáž do boxu. Jde ze spodu, jde ze spodu. Aaaa, do piči! Mě snipeli z někama. Tady někdo je u mě, kurva, nevím kde do píče, mě jde dupe, vole. Půjde se reš? No, healoval jsem se, jsem musel snipe. Píčo, kamo, oni mě tam prostě nenechají dojít k tobě, kurva. Dobrý, já jdu na high, vole, to brdám. Já běž, už jsem tady. Tak nejdu, protože ty píčo, to brdám. Někomu jsem nechal jedno. Kde seš? Dole. Já mám tě. Se dohealovat. Lenže tady je 1000 lidí, vy, ale a mě hrál jsem Gidamax. Já chci prostě na high a mi začal zpívat nějaký lidi. A my to pijeme zároveň a máme stejný skin, lol. Ale já ten high fakt cejkám. Kom, to co se tam děje, pičo? Them in. A kde oni jsou, kurva, ty pici? Vidíš je někde? Nevím, do piči. Tady někde jsou, kterou hodně včera byla ta. 120. Nějak jsme skončili. Oni jsou dole ještě. No jsem se 50. Dole, vyjel, to je u mě. 88. Mám zajet. A ty kundo, vole. Vajt. To dáš, nice. Kam, kolik je tady lidí do píči?
solidní přetlaky. Ty pičo, já jsem opět dolů, pustám mě do hápko. Co? Ty jsi žláky. Já se piju bych. Ne. Jdu dolů. Jdu dolů. Kde je? Aura, vedle mě byla přímo. Já potřebuji do hauzu, já jsem spadl úplně dolů. Ježiš. Ona depla, tady je. Nejluj se, tekundo. Dávám si metky. Jo. Ježiš, já jsem se na 99,5 damage. Já jsem borec. No, utíká do píči ta štětka. A dostala jsem minus 70. Aaaa, tady je její teammate! Minus 100 její teammate. Minus 100 dostala ta modrá, ta typka. Tady, Mystic. Štětko. Nice. Ne, ona mě dala one shot! Vyhlete! Je krkla, nebo minimálně byla. Nice. Kamu, co bude bacha, Vyhlete? Dobrý. Pičo, oni měli na týho bota, ten si pro tebe běžel, vole, kdybys to viděl. Jo, jo, ten tě chtěl, vole. A nevím, proč chcípl, jako. Hej, máš rakety? 12. Dej. Chceš někam poslat? Jo, pošli mě. Pojď, můžem? Tam je tapek, tak pojď. Pojď, 3, 2, 1. Počkej, stopni se přede mě. Pošlu k dropu, pojď. Okay. Skoč. Kurva! Dobrý, zoma. Já to dám. Ty kurva, co děláš? No mě to spadlo, mě to sundalo, vole. Tady děle, pojď tady. Pojď. Kurva! Prostě to je karma, já ti chci poslat nahoru, ale to nejde. Ne. To nezvedneš. Ty vole, to je duo, kámo. To tryhardí. To nezvedneš, musíš to klačnout. Nezvedneš. Oni to světí jak svině. On se prostě schovávají v boxu, kámo. A pak vylezou, když se noknul. Dej mu Violeta! Violeta! Čeluj, úplně vypadni. Pušuje, můžeš si jí dorazit, jo? Klidně. Leží tady na schodech. Už nedoráží, leží na těch schodech, co se marknul. Pušuje tě. Nejde ho zvedat. Nice. Běž se ho dorazit. Je v tom boxu na schodech, editlí. Vedle tohle boxu je. A ti to asi resound, vole. Nevím kde, ale no. Víčo. Bacha, jeb to. Tady by měl být. Nice. Mí. A dajeb ho. To už sám, že jo? Jo. Byl krakla, ale se hýle. Pičo se zasekl. To co je za tejpka? Dělej už ho zajeb, kurva. To je ale dobrá brokovnice, ty vole. Kamo, oni tam prostě kempili v boxu, kámo. A vlezli až, když jsem se nokl raketou do píči. Sekundy. A naky, bro. Nahadí.